No, tak on si nemyslí, jo. On je na věci nemyslí. To by zhodně na prkno se nedá jít. Tak na hovno. Takže je třeba ta moje karanténa a ani na jeden kopec si nebyste. To ne do Francie, ne do Rakouska. Nikam, hovno. Nikam, je to na hovno. Co je dobrý? Jenom chlastá. To mu ani nevadí, no. To ti jde, vole. Chlastu jako hoven. Tak tam jsem, vole, no. Nikam nepůjdu, nikam.